Pojebal mě. Jak děcko. Hej, more! Hej, bufer, ten je můj, vole, ten umře, ten toho moc nemá. Tak ne. Hej, to je po třetí, co mě ten čurák s tím sundal, vole, na ten skoku. 15. kolo? Kurva! Seba? Jako mě mi zvíděl, to je můj bok, já mám tu karoserii až za řidičem. Hovno. Takže řídíš se dělá. Kurva! Ty kurvo! Moje papírové hej, auto. Hej, modrá piča, vole, bí ho. Tak pičo mě musíš nechat být. Z kurvenců. Pokud jsi ho tak štěstí. Já vidím, že pravej předek má vpravo nahoře a levej předek má vlevo dole úplně u cesty. Prdel má nahoru vpravo. Pojď toho Gable se napěr. Taky midget spinner. Midget spinner. Mistre, co jsi řekl, že jsi na pátém místě? Protože jsem vyjel z trati a jak jsem se na trať vracel, tak mě nějaká píča zezadu naramovala přímo do šutru a ho čtyři mě předjeli. Teď jsem se odtamtud vypěrdolil. No, převrať ho, čuráka. To byl ten čurák, co mě to na tle... Kurva! Skurvená zatačka, tahle mi nejde. No, píše prdy, vole. Aha, to je debilní jajíčko. Proč mi píše Max 30 let od rozpadu Sovětského svazu? Nevím. Já chápu, že má rudou knížku, ale... Převreknul jsem laga. Sračka. Já bochnu pravým bokem a mě se poškodí motor, který mám vepředu. Sepa, co tu děláš? Se pavájí se. Pojďme ale naškrabat nějaké body na těch prešech, vole. Ale zelená kapota, to bude asi listrová, že? Ano, tam jsem vytlačil toho modrého čuráka skrz ty svodidla. Ale opět jsem se rozmrdal v té samé zatáčce, vole. Už bys tu zatáčku mohl, ty body to máš. Geograficky. Jak můžeš být winner, když mě chybí? Jo, to jsme jeli vlastně spolu. Jak se tady se pak převrátil, vole, v té zatáčce. Tady v té zatáčce přesně tak, no. Tak, že brak ostravský. To je dobré. 36,99. Prvo? Frajer do mě ramne a mě to dá body. Mě vypušovat. Tak ve chvíli se... No, ale jak se na tebe nelepí, zmáš se šlapně brzdu, vole, on projede tu zatáčku rovně, takže úplně v pohodě. Tak to... Když budeš hodný, tak tě nechám spadnout na nafukovací atrakci. Aha. To se pou. To se čekal! To se... Ty vole, jako rozhazuje ty, jak se to řekne, jak už dělá ty... To bylo dobré líst! Jak dělá pasáka už. Toho už ale nedoženu za ty tři kola. Pokud se někde nevykula, co? Se pičku. Snad ne. Piče! Snad ne, ale je to tam! Snad ne, já vyjdu ze zatačky a co nevidím, se pajede už na vodu. Měl přesně kupovat auta, vole, ale tu nic je, vole. Už jsem chtěl začít něco argumentovat, ale to bylo? To byl sepa. To byl sepa.
ale... Oh, sorry, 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 ty zmrde! Já nemůžu, do mě tlačí se zadu dodávka! Asi DPDčko, skurva. Sepačku, co by, no? Ne? Ne! Kurva, mě otočí! Ty se nesmí, zmrde. Lister se tam otočí, aj, aj. Tam pak za Baltazarem a jenom vidím, jak Baltazar se točí a Sepa furt na mě tlačí a říkám... Ten bandit je čurák. A furt tom ještě větší! Jaká kurva skočila pod kola. Kam? Ano? Jsi se zatočil? Ale furt mám dilema, jestli tu mám být na Silvestra nebo ne. Takže máš to. Dilema, tady, jestli tady? Tu mám. No? To je čurák modrej švédský zpíčenej. Protože já takhle vždycky? Ty zmrde! Jsi škripl, ty vole, a jako předtím, vole, úplně stejně, vole, prostě ty vole, no piči s tebou, vole. No jasně, já teď jsem, vole, v tom největším chlumu těch, protože oni v každý zatáčce, vole, samozřejmě, když jdeš jenom trošku bokem, tě ramujou, vole, kvalit dítě, vole. Ne. Jander, jsi skurvený, ty jsi horší jak Sepa, ty jsi viděl. Čo je, ty vole, ne... Proč mi fu... Píču spojebanej. Aha, já udělám banditovi to samý, co ty jsi udělal mě, ale mě to přetočí taky! Tak vypadni! Oh my God. Upadlo mi kolo. Úplně? Kde seš, ano. Do píči vydrž, já udělám kolo a já přijdu. Je to Wreckfest, vzal jsem si to nejtěžší auto a do všech remuju, vole. A. Tak už nemám 56. Kolik máš? 40. Co se děje za znovčí? Svačinář vydrbanej tady je! Samozřejmě to. Čurácký hovězí hovno! Ty vole, proč ten ten Slovák je takovej čurák! To teda ne. Kdo to byl? Všichni tři. Aha, jak radši odjeli! Prej, kdo to byl? Všichni tři. Mimo mapu, vole.